Tak jsi se zatím dobrý. Mlátit nebudu. Zase podrželi útočky, tak je to dobrý. Vlastně se tam podrželi útočky pásmo. Třeba. No. No, dálka, tůhle, no. Yeah!
Chuta, volta. É, gente. Abre aí. Ona měl hokejku na zemi. Adam je zase v tom. Na co čekala zase? Byl tam přesně připravený, no. Tohle byla náhoda, že to dál. Thank you.
Tohle Jurášovi chybí kila, no. Tam nejde, nikdo nejde. A on za mnou byl. Ale byl za ním. Před bránou nikdo nebyl. Yeah!
Na 14. Não? Não. Vojta na vejletě. Adam neví zásadně. Ježe, co tam je Honza? Já dám.